101. Dobrý den, toto je záznam mého originálního hlasu pořízený pro agenturu Easy Talk. Byla jsem si vědoma těch incidentů, o kterých mě informovali. Bylo to součástí našich průběžných diskuzí o tom, že se ve východní Libyi zhoršuje bezpečnostní situace. Samozřejmě jsme si jich byli velice dobře vědomi. Naši bezpečnostní profesionálové mě ujišťovali o tom, že se provádějí úpravy, posilují se bezpečnostní opatření. Dobře, děkuji. Viděla jste vy osobně telegrafickou zprávu, myslím, z 12. srpna, ve které se specificky žádalo v podstatě o posily, protože bezpečnostní jednotka se měla evakuovat, měla v srpnu odjet. Viděla jste to osobně? Ne. Dobře. Když čtete zprávu vyšetřovacího výboru, mě překvapuje, nakolik jistí si lidé byli, že útok začal v 9:40 bengálského času. Když jste vy poprvé mluvila, nebo mluvila jste vůbec někdy s těmi, kdo se vrátili, s těmi, koho evakuovali? Mluvila jste s nimi osobně? Já jsem mluvila s jedním z nich, ale čekala jsem, než vyšetřovací výbor provede vyšetřování, protože jsem nechtěla, aby někdo měl problém s tím, že já jsem mluvila s někým z nich, než tento výbor provede vyšetřování. Kolik lidí evakuovali z Libye? Ta čísla se trošku špatně určují. Přibližně 25 až 30.